Ahoj děti, podíváme se na stranu 64, logické úkoly, cvičení 1, přečteme si zadání. Který z nabízených tvarů doplníme k základu, aby vznikl jehlan? Základ je tady, jehlan je taková pyramida, takže co na to? Z možností A, B, C, D doplníme. No, určitě tam nebudeme doplňovat Ačko, podívejte se na to. Ano, jehlan tady je, ale tady mě ještě něco chybí. Ani C, protože to je nějaké sešikmené, no to by ani takhle nemohlo stát. Takže buď B nebo D. No a u D je ten problém podobný jako u C. To by takhle ani nestálo. Takže poslední možnost B a ta by tam měla padnout a měl by to být krásný jehlan. Je to tak. No, tak můžete podobným způsobem při řešení této úlohy uvažovat i vy.